diskusní téma je, jakým výzvám čelí sociální práce jako praktická a vědní disciplína ve 21. století. Já vás zdravím za Univerzitu Hradec Králové. Já jsem byla pověřena moderováním této diskuze k výzvám, kterým by měla čelit sociální práce, či respektive kterým čelí a možná bude čelit. Takový výkop, co nás možná jako sociální pracovnice a pracovníky čeká, učinila již dopoledne paní doktorka Šťastná. Tak já bych jenom rekapitulovala to, co ona tady řekla, a oslovím své kolegyně, ale budu ráda, když budete diskutovat i vy z pléna, jaké výzvy vnímáte jako klíčové vy. Například bych se ráda zeptala, jakým výzvám podle vašeho názoru povede další sociální vývoj společnosti. To znamená, když budu navazovat na paní doktorku Šťastnou, tak takové trendy jako růst nerovností, narůstající počet chudých, se kterými se jistě všichni z nás setkávají, alespoň já ze své praxe musím říct, že od reforem pana ministra Drábka v podstatě všichni sociální pracovníci v naší organizaci řeší problém chudoby. Byť jsme sociálně aktivizační služba pro rodiny s dětmi, tak vlastně větší část naší práce v tuto chvíli obnáší řešení materiálních problémů, než nějaké výchovné problémy, péčové problémy a podobně. Takže chudoba jako jedna z výzev, která může směřovat k sociálním pracovníkům. Samozřejmě je to otázka stárnutí, je to otázka migrace, která bude vzrůstat, byť nejsme úplně oblíbenou zemí pro lidi z jiných částí světa, tak vzhledem k rostoucím válečným konfliktům, válkám, zhoršování klimatu, hladu a žízni, se kterým se potýkáme nejenom my tady v Česku, ale i lidé ve světě, tak může to být další nějaká výzva, se kterou se musíme potýkat. To jsou sociální výzvy. Další otázka ohledně výzev, samozřejmě ekonomická situace, nebo respektive spíše ekonomická politika, která plyne z fungování neoliberálního státu. To znamená, jedna z výzev, které budeme čelit, budou pravděpodobně škrty, úspory, a nebo v Česku se možná jedná o dlouhodobé podfinancování sociální oblasti oproti minimálně zemím Evropy, evropským zemím střední a západní Evropy. Další výzvy můžou být různé politické tlaky, se kterými se bude sociální práce do budoucna setkávat. Ať to jsou ty tlaky toho nového manažerismu, kdy už sociální pracovník nemá být tím, kdo hodnotí klienta komplexně, ale má být pouze tím, kdo mu nabízí jednotlivé úkony dané dokumentací, třeba Equipem a dalším, pardon, to byla reklama, to jsem asi neměla, jo, ale že máme určité balíčky služeb, které můžeme nabízet našim klientům, a vlastně do těch balíčků nejsou zařazeny takové služby, jako je třeba jednání s politiky, prosazování práv klientů na mezo- a makrosociální úrovni. Čili to může být další výzva, různé politické tlaky, privatizace. Čili teď jsem se snažila očekávání veřejnosti, samozřejmě na to, co od nás bude očekávat veřejnost jako od sociálních pracovníků, obzvláště v souvislosti s tou prestiží, o které jsme tady teď mluvili, to znamená, jak se bude vyvíjet očekávání veřejnosti ve společnosti, která je neoliberální, která preferuje meritokratické hodnoty, kulturu individualismu a tak podobně. Tak jakým způsobem to může do budoucna ovlivnit sociální práci? A zároveň se ptám, jestli ty výzvy se můžou nějakým způsobem dostávat do kolize
s posláním sociální práce, s těmi představami, které my máme o sociální práci, jak by měla fungovat. A strašně ráda bych taky položila otázku, pokud k těm kolizím mezi těmi výzvami a tlaky a posláním sociální práce bude docházet, tak co s tím můžeme jako sociální pracovnice a pracovníci udělat? Já to popravdě moc nevím, moc těch odpovědí na to nemám, takže budu i proto ráda, pokud se zapojíte vy tady jako posluchači. Dobře, děkuji. Dala jste strašně moc velký rozsah otázek, tezí, konstatování, že já spíše nebudu hledat odpovědi na ty otázky, budu se držet své parkety akademické teda v tuto chvíli a spíše rozšířím o další výzvy, které mě v této souvislosti napadají. Samozřejmě změna společnosti, změna rozsahu cílových skupin, naplnění, ta ekonomizace, politizace a tak dále, bude mít i dopad na vzdělávatele v sociální práci, protože sociální pracovníci by měli být připraveni právě na ty nové výzvy a ten vzdělávací proces by měl na to nějakým způsobem reagovat. A napadá mě zase propojení na otázku prestiže. Jedna věc je prestiž budovat z pozice sociálních pracovníků, druhá věc je budovat prestiž z pohledu státu, z pohledu veřejnosti. Třeba teď konkrétně v akademickém prostředí čelíme výzvě nebo jestli je to výzva, myslím si, že pro ministerstvo a odpovědné orgány je to výzva. Obor sociální práce čeká na nějaké etablování, nejenom v tom, jak to řekla, nejenom tím ustanovením zákona o sociálních pracovnících, ale třeba i z pohledu třeba grantové agentury, kde oblasti, ve kterých sociální práce hledá ukotvení svých projektů, tak ta sociální práce do dnešního dne nemá žádnou oporu. To znamená, my v akademickém prostředí v oblasti sociální práce, pokud chceme podat do grantové agentury svůj projekt, tak vždycky ta sociální práce je tam jakoby skrytá. To znamená, když to podáme do panelu sociologie, musí být v prvé řadě projekt zaměřený sociologicky, až sekundárně tam ta sociální práce nějak jako navazuje. Panel pedagogiky obdobně. Nebo já konkrétně, když se snažím historii sociální práce nějakým způsobem rozšířit a etablovat, tak zase pokud chci podat projekt do panelu historie, tak ta sociální práce tam musí být pouze okrajově, ale musí převažovat ta historická služka, která je chtěná v tom daném panelu. To znamená, já cítím tu výzvu z oblasti akademické sféry, ukotvení oboru sociální práce a její prestiže spíše zhora. To znamená jednak zákonem o sociálních pracovnících, ale třeba i rozšířením těch oblastí výzkumných o přímo samostatný obor sociální práce. Já navážu na to, co jste teďka říkala, protože v grantové agentuře slíbili, že napíšou sociální práce do panelu psychologie, pedagogika, tak doufám, že tak učinili, ale to neznamená, že je snadné se v té oblasti uplatnit s nějakými grantovými projekty. Já jsem tam seděla napřed dvě období jako panelista, abych si tak dovedla představit, jak formulovaný projekt ze sociální práce by tam mohl projít, ale fakt, že říkali, že to tam zapsali, ale není to jako primární panel, není to samostatný panel, je to prostě tam napsané mezi možnosti, které ten panel připouští. Takže souhlasím úplně, jenom na to reaguju, že jsem tam vedla nějakou aktivitu v tom smyslu. Když se tady tak hezky ze široka začalo s tím, co všechno v tom širším kontextu nás ovlivňuje,
tak jsem si jenom vzpomněla, že jsem byla na podzim na konferenci skandinávské sociální práce a byla jsem hrozně zvědavá, jaký je ten jejich hlavní problém, o čem budou prostě, víte, jak to bývá, že nějaká věc je tak na povrchu a všichni o ní mluví a všichni to řeší, tak co bude ten jejich problém. A ten jejich hlavní problém, který tam všechny zajímal a objevoval se v mnoha příspěvcích, byla standardizace. Standardizace jako určitá, jako určitý trend, který vnímali i jako ohrožující nebo omezující ve smyslu toho takové té tvořivosti a toho, té kontroly toho, co sociální pracovník dělá a množství těch řešení. Já si myslím, že nějaký standardy jsou velmi užitečný a zažila jsem to jako člověk, který byl velmi rád, že existují minimální standardy, když jsme měli akreditaci a potřebovali jsme vysvětlit na filozofické fakultě, že prostě některé principy, které si vymysleli, u nás nemůžou fungovat, že opravdu potřebujeme mít třeba hodně praxe nebo hodně externistů, tak jsem byla strašně ráda, že existuje teda nějaký standard, kterým je možné operovat, že to je hezký, že vy jste si tady na fakultě něco vymysleli, ale my máme standardy, takže u nás, nevím, jaký je váš názor, ale myslím, že ten standard a standardizace je často opravdu spíš přínosná, než možná v už přestandardizované Skandinávii. Já děkuju. Já tady mám jedno sdělení anebo obohacení vlastně výzvy, kterým bude čelit sociální práce. Větší odosobnění lidí vůči sobě navzájem, to bude velkým problémem. Větší odosobnění, mě třeba větší odosobnění tak úplně netrápí, to je něco, co se úplně to nevnímám v souvislosti s naší profesí. Bojím se větší, nebo možná to tak bylo myšleno, bojím se většího odosobnění, ke kterému bude docházet u sociálních pracovníků ve vztahu ke klientům. Mám na mysli právě tu standardizaci, o které možná mluvili kolegové ze Švédska, že se může jednat o situace, kdy jsou přesně stanoveny nějaký kauzální postupy, kdy na základě znaku A má nasledovat znak B. To znamená, jako příkladně napadá, že když při posuzování rizikovosti dítěte bude vytvořena přesná metodika, kdy sociální pracovník vyplní nějakou přesnou škálu, přesný dotazník, který může mít třeba 30 bodů a vypadne mu, že ta daná rodina získala 60 bodů, tak je to hranice, kdy by mělo dojít odebrání dítěte z rodiny. Jo, to znamená, že bojím se toho, jak já si myslím, že politici se do budoucna budou sociální práce v podstatě bát. My jsme pro ně nebezpeční, pokud jsme volně přemýšlející. A že budou mít velký tendence nás spoutat, svázat. Jo, těch důvodů pro to bude několik. Jednak proto, aby nás měli samozřejmě pod větší kontrolou, aby předcházeli různým kauzám, kdy třeba v případě SPOD dochází k úmrtí nebo závažnému poškození zdraví u dětí. A to riziko standardizace je v tom, že tam bude mizet ta schopnost komplexního posouzení ze strany sociálního pracovníka. Že budou mizet hodnoty a my už budeme jenom kapacity na zpracovávání různých dotazníků nebo nástrojů posouzení, který nás prostě jasně povedou. A opravdu takový nástroje v praxi najdeme, kdy dítě dosáhlo s jednočlennou rodinou, já nevím, 39 bodů, pak bychom měli tedy začít uvažovat o odebrání dítěte z rodiny. Pakliže tam jsou oba rodiče, má 64 bodů, odebereme z rodiny. To je ta standardizace, která si myslím, že trápila kolegy ve Švédsku.
Já s tím souhlasím a to tomuhle riziku čelili i jiné vědní disciplíny. Třeba se to objevilo na začátku vzniku takové velmi mezioborové vědní disciplíny, která měřila kvalitu života, že se vytvořily nějaké instrumenty, které na základě posouzení různých objektivních kritérií zaváděly nebo nezaváděly život zachraňující léčbu. To prostě vzbudilo tak velkou vlnu nevole etického pobouření, že se od té praxe ustoupilo. Takže věřím v tuto záchovnost i jiných hodnot, že proti takové praxi by se bouřili jak pracovníci, tak společnost. To je i na nás, na tohle riziko upozorňovat, což teda vy děláte. Díky za to. Já bych to jenom ještě doplnila, že v zahraničí se v této souvislosti, kde jsou sociální pracovníci redukováni na vykonavatele různých úkonů, které mají dopředu dané přesnou nabídku služeb, pak z nich mají zvolit, pak tu službu poskytnout a chybí tam ta osobní angažovanost nebo ta možnost dát tam ty hodnoty, tak tomu se zahraničí říká zpitomňování sociálních pracovníků. Jo. V praxi se projevuje i tím, že v podstatě i v takových zemích, jako je Anglie, vlastně ten pojem sociální práce mizí jak z různých dokumentů celostátních, tak třeba i z názvu organizací, kdy se tam už začíná objevovat pojem sociální oblast, sociální péče. A sociální práce vlastně díky těm tlakům toho neoliberalismu, který považuje sociální pracovníky za nebezpečný, protože oni jak kladou důraz na klienta, tak to může ohrožovat ty hodnoty, které jsou prosazované tím neoliberalismem, to znamená úspory. Sociální práce může být přece v rozporu s úsporama. Berou v úvahu komplexní posouzení, ale ty manažeři chtějí jasné kroky. Jo, takže to všechno jsou věci, které do budoucna můžou velmi silně ovlivnit naše fungování. A myslím si, že i my v Česku, když se dívám na to, jak se vyvíjí situace třeba v Anglii, v Austrálii nebo v Kanadě, tak si myslím, že se taky máme do budoucna čeho bát. Ale na druhou stranu přiznávám, já jsem pesimistka, jo, takže vaše vize sociální práce může být radostná a růžová. Možná jo, ještě k tomu jenom trošičku navážu. V Ostravě jsme realizovali výzkum, profesor Chytil to dopoledne zmínil. Zjišťovali jsme vlastně využití úkolově orientovaného přístupu v sociální práci a to vlastně je trošičku v opozici s tou standardizací, protože předmětem toho výzkumu u nás bylo, tak jak je úkolově orientovaný přístup popsán v teorii, to znamená přesně jasně daná kritéria, postup, fáze. A my jsme zjišťovali v praxi, jestli sociální pracovníci ve všech druzích služeb, jestli ten postup dodržují, jestli opravdu tu standardizaci toho úkolově orientovaného přístupu dodržují. A byli jsme pozitivně překvapeni, že ne, že tak, jak je ta struktura daná, tak sociální pracovníci spíše z toho vybírali jenom různé aspekty, tak, aby vyšli vstříc tomu klientovi, ale ten úkolově orientovaný přístup jakoby nebyl dodržen přesně v tom teoretickém konceptu. Takže na jednu stranu jsme zamítli ty naše hypotézy, že budou pracovat úkolově orientovaným přístupem, ale pozitivně já zase kvituju, že ty standardy úplně neklaply a šly svojí vlastní cestou, tak jak bylo potřeba ve prospěch toho klienta. Tak já děkuji. Je tady dotaz. Můžete vysvětlit problém mizení střední třídy a následnou změnu sociální práce? Ranní přednáška, což možná bylo asi směrem paní doktorce, ale je to směřováno v tuto chvíli na vás, kolegyně. To přečtu ještě jednou. Můžete vysvětlit problém mizení střední třídy a následnou změnu sociální práce?
Já teď nechci mluvit úplně za kolegyně Šťastnou, to by asi měla vysvětlit ona, ale já myslím, že kdo z vás někdy četl knihy Jana Kellera, tak velmi dobře ví, o čem doktorka Šťastná mluvila. Mluvila o tom, že v současné době mizí střední třída, protože vlastně čím dál více setkává s takovými těmi prekarizovanými formami práce, to znamená, že stále více čelí tomu, čemu v minulosti čelili nižší třídy, underclass a nižší třídy, čili nízké mzdy, které nestačí na zaplacení bydlení a základních nákladů, nestabilní nebo krátkodobé pracovní smlouvy, špatné pracovní podmínky. A najednou to mizení střední třídy znamená, že ona vlastně se stále zmenšuje a stále více se propojuje s těmi nižšími třídami. Ta druhá část otázky bylo, jak to ovlivnit. A následnou změnu sociální práce. No, jak by to mohlo ovlivnit sociální práci? No, minimálně tím, že ten, kdo klesá do těch nižších vrstev, jsme i my, jako sociální pracovníci, kdy se stáváme těmi nižšími třídami, takže to je určitě jeden dopad, který mě napadá ve vztahu k sociální práci, kdy i naše pracovní úvazky začínají být prekarizované, naše mzdy jsou nízké, jsou na úrovni nižších vrstev. Takže do jisté míry zase budu citovat Jana Kellera, který říká, že dřív sociální práce byla reprezentovaná střední třídou, která pro ty nižší vrstvy byla tím mravním vzorem, že jo? To jsou ty visitors, který chodili dřív do těch rodin. No a dneska vlastně už tu nadřazenost ty střední třídy nad tou střední třídou nemáme, protože mnohdy máme stejný nebo nižší příjmy než naši klienti. Tak to může do určitý míry vést ke ztrátě statusu a prestiže, o který tak usilujeme. Nevím, jestli kolegyně ještě napadá, jak tu souvislost se sociální prací doplnit. No, v první chvíli jsem si taky vzpomněla pana profesora Kellera, že to by byla krásná otázka pro něj. Jsem ráda, že se zase vrací z Bruselu k nám na univerzitu brzo. Já si myslím, že v souvislosti s tím, co jste říkala, že bude ta klientela sociální práce se rozšiřovat daleko více a každým dnem nebo už zítra se kdokoliv z nás s tím klientem sociální práce může stát. A když se podívám zase do historie, tak vlastně bych řekla, že ta situace se opakuje, že i v minulosti těch klientů sociální práce bylo daleko více. To znamená, zase navazujeme na minulost a můžeme se z ní poučit, případně hledat tam nějaké příklady, na co navázat nebo o co se opřít. To je velmi podstatná věc. Asi pravděpodobně se nám bude rozšiřovat počet možných klientů a zároveň bude se zhoršovat podle mě situace, ale to úplně nesouvisí asi s tou střední třídou, ale s celkovým tím společenským trendem. Bude se zhoršovat životní situace klientů. Jak jsem říkala, zhruba do roku 2012 jsme opravdu s klienty v Sazce řešili prosazování autority, jak pečovat o dítě a dělali jsme takovýto povídání si s klientem, jo, dodávání těch kompetencí. A najednou od té doby, když podle mě to přišlo se zrušením sociálního příplatku, začalo docházet k tomu, že jsme zjistili, že našim klientům nemáme jak pomoct, že jim nejsme schopni zajistit bydlení s jejich příjmy, že trpí hlady a že jediná pomoc je z potravinové banky, pokud pocházíte z oblasti, kde ta potravinová banka je. A já teda musím říct, že obzvláště za poslední rok moje osobní bezmoc jako sociální pracovnice obrovským způsobem narostla. A tady si trošku rýpnu do úřadu práce, myslím si, že je to i díky politice úřadu práce. A teď nemluvím o sociálních pracovnících na úřadu práce, mluvím speciálně o agendě dávek hmotné nouze. Tak si myslím, že zhoršení situace přispěla i
politika úřadu práce v této agendě, která vede k tomu, že cílem je nikoliv pomáhat lidem, ale uspořit. Protože i v poslední době musím říct, že místo, aby to byly kolegyně, tak to jsou soupeřky, jo, se kterými zápasíme o to, aby jsme pro naše klienty získali zdroje na zaplacení nájmu a na zaplacení základních potřeb. A velmi často prohráváme. Tak, já myslím, že jestli si ještě vzpomínáte, včera bylo téma úkol vzdělavatelů. A pokud teďka sledujeme vlastně a slyšíme kolegyně a vlastně nám říkají možné výzvy, kterým bude čelit sociální práce, tak ještě bych tam dala za vzdělavatele jeden rozměr, a to je, že vlastně počet budoucích studentů nebo počet budoucích sociálních pracovníků, jejich postoje, protože jedno z těch otázek bylo, jak školy vlastně pracují s tématem rasismu u studentů. A když vlastně v tuto chvíli tady byly vyjmenovány ty výzvy, tak si myslím, že i směrem ke vzdělavatelům vlastně jde informace, kolik vlastně jako lidí bude mít do budoucna, či chce mít zájem pracovat jako sociální pracovníci, když teď otevíráme ta témata s tím související. A my tady máme ještě ten dotaz, a to se váže na postoje, je v současné době dáván dostatek prostoru pro diskuzi nad základními hodnotami a významu sociální práce vzhledem k prožívání člověka a smyslu jeho života? Je v současné době dáván dostatek prostoru pro diskusi nad základními hodnotami a významu sociální práce vzhledem k prožívání člověka a smyslu jeho života? Mně se líbí tahle otázka, protože když jsem přemýšlela o specificích sociální práce v porovnání s jinými podobnými disciplínami věd o člověku, tak mě jako první napadlo to, že není hodnotově neutrální, jako je třeba medicína, kde nějaký výzkum biologických parametrů je v podstatě hodnotově neutrální. A i naše metody nejsou hodnotově neutrální a jsou způsobem, jak o těch hodnotách hovořit. A teď bych to zkonkretizovala třeba na způsobech výzkumu. Zatímco v jiných oblastech věd o člověku se uplatňují to měření efektivity, o kterém tady hovořil pan profesor Chytil, prostě jak nějaké služby udělat co nejlevnější, počítá se, kolik prostě stojí nějaká intervence, tak to není vůbec metoda, která by byla vlastní sociální práci. Ta měří úspěšnost nějakých intervencí jinými způsoby, spokojeností, dívá se na kvalitu života, dívá se na kvalitu života třeba celé rodiny, a je to způsob i určité osvěty a výchovy těch ostatních odborníků, že nejde jenom o počítání peněz. Teď byla taková velká diskuse, jak hodnotit úspěšnost psychiatrické reformy, protože probíhá psychiatrická reforma v posledních letech. A prostě jsou tam velké evropské peníze. A protože psychiatrická reforma spočívá v tom, že se péče přesouvá do značné míry ze sektoru zdravotního do sociálního, respektive podílí se na nových typech péče daleko víc sociálních pracovníků než zdravotníků, tak se už neuvažuje vlastně, tak oni by rádi, ministerstvo zdravotnictví by rádo měřilo jenom, kolik se ušetří, ale od začátku se říká, že prostě ta kvalitní péče není levnější, že ty peníze nejsou ta hodnota, že ta hodnota je
v těch jiných indikátorech, které je potřeba zjišťovat. A zjišťují se jiné indikátory. Já pokud na tu otázku mám odpovědět za oblast vzdělávání, tak si myslím, že v oblasti vzdělávání je tomuto tématu věnována značná pozornost. To je otázka, jaká pozornost je mu věnována ze strany manažerů, politiků a jakou možnost my máme tyto hodnoty prosazovat v praxi s klienty. Tak další otázka. Jaké nástroje může sociální práce využít v případě identifikace systémových selhání ve společnosti, například selhání trhu s bydlením, předluženost a podobně? Děkuji. No, já se obávám, že tady nemůžeme fungovat jako jednotlivci, ale potřebujeme vytvořit nějakou širší platformu sociálních pracovníků, kteří za práva klientů právě v oblasti bydlení a dalších budou bojovat. A to jak na lokální, tak na celostátní úrovni. A si myslím, že to je jeden z důvodů, proč bychom měli oprášit myšlenku nějaký zastřešující asociace. Já úplně v tuhle chvíli si nejsem jistá, jak by měla vypadat, jestli by v ní měli být jenom sociální pracovníci, nebo jestli by to měla být nějaká širší platforma, ve které by byly zapojení jak sociální pracovníci, tak jiné profese, klienti, studenti, kteří by společně prosazovali práva klientů. Já tu cestu vidím spíš v té širší platformě oproti možná řadě kolegů, kteří prosazují profesní komoru, jejímiž členy budou pouze sociální pracovníci. Naopak tam se bojím, že bychom se víc zaměřili na vlastní prestiž a elitářství a zájmy profese než na klienty. Takže pokud bychom se chtěli zaměřit na klienty, tak zastávám názor nějaký širší platformy, kde se budou angažovat lidé, kteří již teď prosazují práva klientů. Já už jsem se o tom dneska bavila s kolegy, že jsem se ptala, znáte nějakého sociálního pracovníka, který by prosazoval zájmy klientů veřejně? A vlastně jsme se dobrali k tomu, že známe sociologa, demografa a pak nás napadl ještě absolvent veřejné politiky. Černí a Hůle z Člověka v tísni, první dva, a ten třetí je Šimáček. Možná vymyslíte někoho, kdo to vzdělání v sociální práci má. Mě nikdo nenapad. A myslím si, že by byla škoda, pokud skutečně chceme prosazovat práva našich klientů, tak tyhle lidi, kteří to umějí a dělají to dobře, tak je vyloučit jenom na základě toho, že nemají vzdělání v sociální práci. Jenom říkám, že to jsou tak závažná témata, že ta naše skupina je tak poddimenzovaná oproti té předcházející na prestiž. Určitě s váma souhlasím. Myslím si, že taky ta platforma by měla být zastoupena všemi dotčenými. Zase, když se podívám k nám do Ostravy, tak v téhle oblasti deficitu bydlení pro klienty nebo práce s klienty, kteří mají problém s bydlením, se zabývá velmi intenzivně Eliška Černá i v rámci platformy pro sociální bydlení. A teď v současné době třeba byla založena taková pracovní skupina, která pomáhá osadě Bedřiška v Ostravě. Je to osada, která má být jakoby zlikvidována nebo úplně přestavěná. A právě s ohledem na tu situaci jsme na fakultě pomohli sestavit tým, který se zabývá touhle oblastí a je složen nejenom se sociálních pracovníků, ale přímo z obyvatel té dané lokality. Jsou tam zástupci institucí, nestátních neziskových organizací a tak dále. A v té široké platformě se snažíme problém té jedné lokality vyřešit. Takže si myslím, že určitě to má jako velký dopad i na národní úroveň nebo potom na větší celky, nebo zastoupení všech těch zúčastněných. Já teda musím říct, že profesní organizaci sociálních pracovníků vidím jako organizaci, která se má opravdu starat o profesi a sociální pracovníky, že to je ten její úkol a že je tady proto prostor a že za práva klientů
vznikají různá uskupení podle toho problému. Takže mě napadlo hodně sociálních pracovníků, kteří od 90. let bojovali za práva klientů, lidí s duševním onemocněním žít v komunitě a postupně založili služby, jsou jejich ředitelé a to jejich úsilí došlo teda momentálně i nějakého legislativního zakotvení v tom, že bylo nebo prostě nějakého oficiálnějšího rámce a nedovedu si představit, že by jedna organizace bojovala za všechny klienty. Jako napadá mě teda ta moje oblast, nevím, jak to bylo měno, kde se sdružují ty lidi okolo toho určitého problému, protože to třeba byl systémový problém, že veškeré problémy lidí s duševním onemocněním se řešily jenom zdravotnickými způsoby. Jinak řečeno, žili prostě 20 let v léčebně. Tak, já tady máme 8 minut do konce tohoto panelu a je tady sdělení pro přehled. Jako sociální pracovnice vedu dokumentaci klientů, depozita, uzávěrky úhrad, koordinuju individuální plány, vedu jednání se zájemcem, šetření, kulturní akce. V práci jsem vyčerpaná. Možná je to reakce na tu otázku, co ještě můžeme udělat více, abychom pomáhali řešit ty problémy, se kterými se potýkáme, jako je třeba absence sociálního bydlení, že už na nic dalšího nemáte energie. Já myslím, že to k tomu patří právě proto, že služby jsou stále podfinancované, máme hodně klientů, jsme unavení, chceme taky mít nějaké rodiny, potýkáme se s různými tlaky, stále větší administrativou, jsme unavení. To je jeden z důvodů, proč se vlastně do toho prosazování práv klientů nepouštíme. A pro mě je to ten argument, proč se zamýšlet na nějakou širší platformou, než je jenom úzká profesní komora, která bude zapojovat sociální pracovníky a proč si myslím, že by tam třeba mohly být klidně ty sociologové a další profese, které můžou přispět. Prostě sociální pracovníci jsou unavení. Je to a proto nechci říct, že nedělají že neprosazují práva klientů, ale činí tak limitovaně, činí tak, aby je samotné to nezlikvidovalo. A samozřejmě ono to nestačí, protože když máte připomínkovat špatné zákony, a těch zákonů je celá řada, nejsou jenom ze sociální oblasti, sociálu se dotýká celá řada zákonů, my jsme probírali třeba nevím, odpadový zákon, že jo, a podobně, tak na to prostě jako jednotlivci nemáme čas. Takže rozumím, tomu jsme vyčerpaní, já jsem taky vyčerpaná. Tak. Já v tuto chvíli tady nemám dotazy, takže jestli jsou z pléna využít přítomnosti kolegyň. Něco optimistického, mohli bychom zakončit něčím, jako, že máme nějakou naději, protože já teď vnímám, že úplně jako jsem, jo, ten svůj marazmus bych na sebe... Paní docentka Matulajová na vás nerada přinášela. No, presne. Ja si myslím, že do toho treba znieť optimizmus. To, že toľko ľudí tu dneska sedí a tak pozorne počúvajú, dávajú otázky, tak to je ten základ optimizmu, že jednoducho každý z nich na svojej pozícii tie práva klientov presadzuje. Možno len treba dodať, že možno si to myslela tak, že verejne treba z nejako ide s tým, ale ja som presvedčená, že každá jedna sociálna pracovnička, každý jeden sociálny pracovník presadzujú tie záujmy klientov. To je poprvé. Po druhé, druhá taká ako nádej je v tom, čo my môžeme treba ako vyprovokovať v tých regiónoch. Ja teda teraz momentálne pochádzam z Olomouckého kraja a tam napríklad môžem povedať, že keď som
prišla v roku 2015 s témou školskej sociálnej práce, tak proste to bolo úplne ako novum. A ja som mimoriadne ako vďačná a potešená, že všetci tí zamestnaní, prepracovaní, unavení, akoby sociálni pracovníci, ospodu, na magistráte a potom aj na kraji, takisto na odbore školstva, bez váhania obetovali ďalší svoj čas na to, aby sme začali diskutovať o tom, ako to teda zmeniť, ako lepšie spolupracovať SASKY, OSPOD a školy, pretože presne SASKY v Olomouckom kraji to isté trápi, čo kolegyňa menovala, že viac teraz vidia tie problémy materiálnej núdze. No a vlastne dneska už druhý rok organizujeme raz za pol roka workshop, kde sa stretnú ľudia z OSPODu, zo SASIEK a zo škôl, to sú metodici prevence a výchovní poradcové, a riešia konkrétne kazuistiky, ako by sa to teda dalo vyriešiť, ten prípad treba. Takže ja chcem povedať, že to je ďalšia nádej a že keď prídete s novou témou, a to my môžeme ako vzdelávatelia, tak jednoducho môžeme to rozprúdiť v tom regióne. A tretia vec, ktorú by som chcela povedať, sú študenti. Pretože ja by som chcela teraz povedať možno trošku netypicky, lebo väčšinou som vo vzťahu k študentom celkom taká požadovačná, že stále niečo od nich chcem. Tak ja musím povedať, že ako vo všeobecnosti stále ešte je pomerne dosť veľa mladých ľudí, ktorí jednoducho sa rozhodnú ísť študovať ten neatraktívny obor po tej finančnej stránke, lebo tu sa hovorilo o nízkych platoch sociálnych pracovníkov, ale my, čo sme z akademickej pôdy, a sme v pozíciách treba z vedúcich, tak vieme, že my nemáme tým mladým ľuďom na akademickej pôde vlastne čo príliš ponúknuť. Naše tabulky sú desivé. To, keď sa dozvedia ľudia z praxe, keď im ja ponúkam ako vedúca katedry plný uväzok a im prezradím, aký budú mať plat, tak oni samozrejme tú ponuku nepríjmu. To len aby ste ako by vedeli, že to sa týka ako mnohých profesí. Ale ja chcem povedať, že napriek tomu tí mladí ľudia majú záujem o štúdium, idú do vzdelávania a mnohí z nich jednoducho sú veľmi, veľmi dobrými študentmi a máme aj takú nádej, že budú skvelými sociálnymi pracovníkmi. Takže tá investícia treba aj do tých mladých ľudí a to, čo vy všetko robíte. Ja vám chcem z tohto miesta aj poďakovať za to, že sa poctivo venujete študentom na praxiach. Tak to je obrovská devíza. To sú naši budúci kolegovia a to je investícia. Takže my vôbec na tom nie sme v tomto zmysle tak zle. A je to len o tom, že či budeme ten pohár vidieť, že je poloplný alebo poloprázdny. A ještě mi zbývá minuta, nebo zbývá nám minuta a je tady další sdělení, takže se ten optimismus chytl. Proč si nevzít příklad z profesních organizací, které fungují? Česká asociace Streetwork odvádí skvělou práci a je pro pracovníky velmi atraktivní.